Halon, Cipriňčku Janouška se postará o strhující finále dnešního programu 31. ročníku festivalu setkání lidových muzik. No a protože by byla škoda, kdybyste se teď měli jen tak zvednout a odejít ze sálu, myslím, že by to by ani nešlo, tak to uděláme tak, že teď závěrem pozveme znovu na jeviště všechny muziky, které dnes vystoupily, které se představily, které vás potěšily, které vás obohatily citově, ať už rozplakali nebo rozesmáli, zkrátka, které se z celého srdce snažili, abyste nelitovali toho, že jste dnes na toto představení přišli. Tak mi tedy dovolte, aby na jeviště nastoupili jako první členové dětského folklorního souboru Notičky, jejich muzika, tanečníci, kteří nám představí jejich zpracování balady pro banditu. Třeba tleskáte, jste skvělí, děkujeme. Zatleskejte si, zatleskejte jim. Protože diváci, vy jste náš poklad, kdybyste tu nebyli, co my bychom tu dělali, že? Mohli bychom si tady tak hrát a zpívat sami pro sebe. A víte co, když jste tak vytrvale tleskali a podporovali jste hudebníky a zpěváky při jejich dnešním vystoupení, tak za odměnu si teď na závěr zaspívejte s námi na rozloučení. Dovolené, ještě se loučit nebudeme. Programem vás provázela Romana Pacáková. Inspiraci předala generální zadu Kristýna Havličková a Martin Volča. Celý večer perfektně zvučila firma Rosson, Radek Odehnal. Já děkuji za spolupráci. A
organizačnímu štábu Viliana Helena Harčaríková. Vážení, děkuji vám za pozornost, byli jste skvělé publikum. Vám, učinkující, super. Sledičky jsou. Jsi mi ukradl pracovní nástroj. Takže na závěr, už jo, že ne? Můžeme na závěr? Ano. Si zaspívejte s námi na rozloučení. Setkání lidových muzik za uzavřený. A protože uzavíráme jenom hlavní programový blok, tak se můžete těšit na 18. hodinu, kdy vystoupí náš velice milý host festivalu, a sice lidová hudba Stanislava Baláža z Raslavic, ze Slovenska. Bude potřeba jenom krátká technická přestávka, abychom hudbu nazvučili pro vás, tak akorát, abyste se občerstvili, proběhli a v 18 hodin plus minus nějaká ta minutka se tady opět sejdeme na tomto ojedinělém a vynikajícím koncertu. Je to opravdu fantastická muzika, moc ráda vám ji potom ještě představím. Děkuji vám, že jste přišli, děkuji vám za podporu našim muzikantům, děkuji vám za krásné vystoupení a všechny vás jménem pořadatelů zvu na 32. ročník hudebního festivalu Setkání lidových muzik za rok, třeba zase tady. Takže pěkný podvečer a v 18.00 zase tady v sále.